V areálu Slezské plovárny byla otevřena finská plovoucí sauna. Nabízí neopakovatelný zážitek ze saunování přímo na hladině řeky Orlice. Sauna Lauta znamená sauna na molu, přímo na řece, na hladině jezera nebo řeky. A je to finské slovo, sauna Lauta. Otevření sauny se účastnilo vedení města a kraje a nechyběl ani finský velvyslanec v Česku Jukka Pesola. V nové sauně oceníte kromě důkladného prohřátí při 80 až 95 stupních Celsia jedinečnost prostředí. Vstup do řeky je přímo z mola, na kterém se sauna nachází. Zároveň nabízí jednoduché a přírodní ochlazení. Ke sklidnění mohou návštěvníci využít místa přímo na střeše sauny nebo odpočinkový altán na břehu řeky. Obě místa nabízí stejně uchvatný pohled a klid jako samotná sauna. Vzniklo tady nové sportovně relaxační centrum, které, jak věřím, bude obyvateli města, asi nejenom obyvateli města, hodně využíváno. Finská sauna je nejznámějším typem sauny s výraznými ozdravnými účinky na lidské tělo a psychiku. Intenzivním pocením se z těla odplaví jedovaté látky. Silné prohřátí posiluje funkce krevního oběhu i termoregulaci organismu. Hlavní výhody saunování jsou vyplavení toxínů z těla, prokrvení orgánů, končetin i kůže, posílení imunitního systému, prevence alergií, zbavení stresu, depresí či migrén.